Já bych určitě rád pozval všechny začínající řidiče i všechny rodiče, aby si vyzkoušeli Start Driving jako unikátní příležitost na autodromu se seznámit s tím, jaké jsou opravdu reálné možnosti toho vozidla, jak reagovat ve vypjatých situacích, jaký potenciál mají brzdy a využít ho opravdu na plnou kapacitu. Právě Start Driving podporuje ty, kteří přichází do toho provozu, kteří ty nehody způsobují, a ty zahraniční zkušenosti ukazují, že když máte někoho, kdo vás provádí tím procesem, najedete mnohem víc kilometrů než v autoškole, máte větší zkušenosti od lidí, ke kterým máte důvěru. Nehledě na to, že pokud jsou to rodiče, tak se určitě utuží ten vztah mezi dcerou a rodičem nebo mezi synem a rodičem. Mladí řidiči jsou významně rizikovější a je to díky nevyježděnosti, ale taky díky odlišnému vnímání rizika. Připadáme si nezranitelní. Tomu upřímně řečeno také napovídá potom statistika nehod způsobených díky vysoké rychlosti, kdy mladí řidiči nepochybně hrají prim. Začínající řidiči mnohdy přeceňují svoje schopnosti a dostávají se do situací, které nedokážou ještě na začátku té své řidičské kariéry zvládnout. A ze statistik nám vychází, pokud se vezme řidiče do 24 let věku, zaviní 10% veškerých dopravních nehod na našich pozemních komunikacích. U části začínajících řidičů sledujeme určitou neskušenost a nezralost a projevuje se to tak, že hledají nějaké svoje hranice možností. Hledají někdy i hranice toho vozidla, které řídí, a to může být velmi nešťastné a velmi rizikové. Těm rodičům je potřeba vzkázat, oni sami mají pravděpodobnost 3 ze 100, že příští rok udělají dopravní nehodu, ale pokud se týká jejich dětí, tak to bude mít 19 ze 100. Já mám teďka čerstvého řidiče doma, tak to vlastně zažívám na vlastní kůži a snažím se být na jedné straně chápající otec, ale zároveň tu svoji řidičskou zkušenost už poměrně rozsáhlou se snažím přenášet na něj a zbrzdit ho, když se pouští třeba do zbytečně nebezpečných situací. Na té silnici je tady trošku oproti těm ostatním oborům problém. Tady se ty chyby velmi často trestají poškozením zdraví, neli tedy smrtí. Čili tady opravdu více než kde jinde štěstí přeje připraveným a je potřeba se to dozvědět někde na nečisto. Úplně ideální řešení je právě ten jednodenní kurz, kde se člověk dozví to podstatné a pak na sobě může i dále pracovat. Abyste se mohli účastnit kurzu Start Driving, je potřeba registrovat se na www.startdriving.cz. V letošním roce umožňujeme přijít mladým začínajícím řidičům i s jejich společensky odpovědnými rodiči, mentory a účastnit se kurzu společně. A naším záměrem je, aby se rodiče více spolu podíleli na výchově svých dětí po získání řidičského průkazu. Díky financování z Fondu zábrany škod je projekt Start Driving pro účastníky zdarma.